Kristofe! Kristofe! Co je? Ty, normálně se mnou něco děje. A co? No od té doby, co jsem dostal tu cenu, tak se mnou něco děje. Vždyť jsem ti říkal, že to takhle bude, to je úplně normální. To není normální. Si zvykneš. Ale mě to strašně stresuje. Má hořčík. To tě uklidní. Sílu českým lvům dává Magnézia. Matějovi to lvovství dává vážně zabrat. No, uvidíte sami.